Podívejme se nyní na okamžik do zámku v Nelahozevsi, kde nedávno proběhla významná událost. V pátek 26. června se na zámek v Nelahozevsi sjela celá řada známých přátel a fanoušků našeho skvělého hokejisty z reprezentačního týmu a zároveň čestného občana města Kralupy nad Vltavou Martina Procházky. Tento den byl pro něj a pro jeho snoubenku dnem svatebním. V čele svatebního průvodu kráčel Martin Procházka se svou maminkou. Za nimi šli svědkové a ostatní příbuzní. Nevěsta v nádherných elegantních šatech se závojem kráčela v doprovodu svého otce. Kromě příbuzných a známých, kteří přišli mladou dvojici doprovodit do obřadní síně, se do rytířského sálu vtěsnala spousta jejich upřímných obdivovatelů a přátel. Přibližně ve 13 hodin 30 minut začal slavnostní obřad. Při němž na místě snoubenců stál Martin Procházka a slečna Kamila Nohová. Svědky obřadu byly paní Jitka Švarcová a pan Ota Kratina. Svatební obřad provedl oddávající starosta Nelahozevse pan Jaroslav Otásek. Na jeho otázku, zda dobrovolně vstupují ve svazek manželský, odpověděli snoubenci souhlasně ano. A tím bylo jejich manželství prohlášeno za právoplatně uzavřené. Poté svůj slavnostní slib stvrdili výměnou snubních prstínků a prvním manželským polibkem. Následoval podpis do matriční knihy. O dokumentaci tohoto slavnostního okamžiku usilovala nejen naše kamera, ale i celostátní televize a celá řada dalších profesionálních i amatérských fotoreportérů. Řada gratulantů nebrala konce. Všichni přáli této sympatické dvojici štěstí, zdraví, úspěch, vzájemnou úctu, toleranci a porozumění na jejich společné cestě životem. I my se k tomuto přání připojujeme a přejeme novomanželům do života jen to nejlepší.